Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 30. listopadu 2021 a já vás vítám u zpráv. Jak budou dnešní zprávy vypadat? Nejdříve si dáme malý úvodník, poté několik informací z domova i ze zahraničí a následně na nás čekají zprávy od Boženy Weitingerové neboli zprávy od jinut. Tak co je nového u nás v Kocourkově? Jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. Asi tak vypadala dnešní tiskovka Andreje Babiše s Petrem Fialou s heslem 1 milion očkovaných za týden. Hoši si notovali ještě lépe než v předchozí koalici Andrej Babiš z ČSSD s podporou komunistů. Jen prý ta televize nevydržela a část tiskovky ustřihla. A ještě jedna novinka. Zubaři půjdou na vedlejšák očkovat proti COVID-19. Pecunia non olet, čili peníze nesmrdí, že pane napravený šmuclere. A ještě tady máme jednu informaci. Konec vodníků v Čechách. Jejej, nejedná se o vodníky, ale o piráty. Tak jdem na to. Máme tady zprávu ze Sputniku. Lež, manipulace a korýtka pro vyvolené. Pražský politik opustil Piráty a odhalil situaci ve straně. Zastupitel městské části Praha 9 Petr Daubner oznámil svůj odchod z pirátské strany kvůli nesouladu s vývojem organizace v poslední době. Ve svém facebookovém příspěvku pražský politik zkritizoval jednání předních členů strany a vyslovil své zklamání z absence náležité komunikace mezi vedením a členskou základnou. Úspěch v parlamentních volbách v rámci koalice PirSTAN a následná možnost se stát součástí vznikající vlády nepřineslo jásání do řad pirátské strany. Místo očekávaného posílení ve sněmovně Piráti získali jen 4 poslanecké mandáty a navíc se stali jedním z hlavních iniciátorů latentního napětí uvnitř pěti koalice. Dokonce zaznívaly hlasy i proti vstupu Pirátů do budoucí vlády Petra Fialy, kde by ti nevyhnutelně hráli druhořadou roli vzhledem ke svému slabému zázemí v dolní komoře českého parlamentu. Jedním z kritiků spolupráce Pirátů s koalicí Spolu v rámci vládní koalice byl zastupitel městské části Prahy 9 Petr Daubner, který dnes oznámil, že stranu opouští. Ve svém příspěvku na Facebooku již bývalý Pirát poskytl rozsáhlou kritiku vůči svým bývalým spolustraníkům. Podle slov Daubnera v poslední době se pirátská strana zásadně změnila, a to k horšímu. Dotyčný dokonce neváhal označit část Pirátů za extrémní levičáky. Zazněla rovněž obvinění z manipulace, pokrytectví a lži na adresu předních členů strany. Cituji, uvnitř strany začaly být mnohem více slyšet ukřičení extrémní levičáci, kteří se Bůh ví proč označují jako progresivisté. Principy, které pro Piráty vždy platily, například nekumulace funkcí, najednou už neplatí, i když je máme v našich vnitřních pravidlech, respektive platí jen pro někoho. Čím dále více se rozmáhá manipulace a někteří vysoce postavení Piráti vysloveně lžou, říká na rovinu Daubner. Daubner trvá na tom, že odpovědnost za zhoubný výsledek spolupráce se starosty a volební debakl musí nést vedení strany. Podle dotyčného šéfové pirátské strany se té odpovědnosti vyhýbají a čím dál víc přispívají prohlubování mezery mezi vedením a řadovými členy strany. Hlavním cílem pro ty nejvlivnější členy je ujmout se vládních funkcí, myslí si Daubner. Tolik vystoupení již dalšího člena z pirátské strany. Ono leštit si židle předtím, než na ně usednete, je docela zhoubné, jak je vidět.
Bělorusku zůstáváme. Lukašenko pohrozil rozmístěním jaderných zbraní v Bělorusku. Bělorusko nabídne Rusku své území pro rozmístění jaderných zbraní, pokud se jaderné zbraně zemí NATO objeví v Polsku. Zároveň varuje před cvičeními Severoatlantické aliance. V rozhovoru pro RIA Novosti to oznámil běloruský prezident Alexandr Lukašenko. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg dříve uvedl, že jestli se Německo vzdá rozmístění jaderných zbraní, mohou se objevit v ostatních zemí Evropy, včetně těch východně od Německa. A teď cituji Lukašenka: v takovém případě nabídnu prezidentu Ruské federace Vladimíru Putinovi vrátit jaderné zbraně do Běloruska, uvedl Lukašenko. Na druhou otázku, o jaké systémy má jít, běloruský prezident poznamenal, že to záleží na domluvě. Takové jaderné zbraně, které budou nejefektivnější při takovém střetu, my na území Běloruska jsme na to připraveni. Jsem tak horlivý, omlouvám se. Majitel nic nezničil. Všechny přístřešky stojí, uvedl Lukašenko. Po rozpadu Sovětského svazu na běloruském území byly desítky jaderných hlavic strategických mezikontinentálních raket Topol a přes 1000 taktických jaderných hlavic. Běloruský prezident Lukašenko také uvedl, že na pozadí manévrů NATO v Pobaltí a na Ukrajině má Minsk plán a bojové jednotky na reakci na pokusy o zahájení konfliktu. Cituji ho, oni začali tyhle manévry v Polsku, Lotyšsku, Litvě a na Ukrajině. Co mám dělat jako vrchní velitel? Nesmím reagovat na provokace, ale musím předvídat, co se stane, aby nedošlo k situaci jako v roce 1941. Lukašenko také oznámil, že chce navštívit Krym. Podle něj návštěva poloostrova bude znamenat uznání Krymu jako část Ruska. Ještě se podíváme na migrační krizi na polsko-běloruské hranici. Bělorusko se pokusí vyřešit problém na hranicích s Polskem do konce roku. Podle Lukašenka Bělorusko bude žádat migranty z Blízkého východu, kteří se u nás nacházejí v hotelu legálně na základě turistického víza, aby se vrátili zpět, protože humanitární koridor se neotevře, řekl. Dodal také, že do Iráku se z Běloruska vrátilo již přes 1000 uprchlíků. Podle běloruského prezidenta důvody migrační krize na hranicích jsou odmítnutí EU budovat uprchlické tábory a sankce. Připomněl také, že Bělorusko a Evropská unie měly readmisní dohodu, podle které, pokud se migranti dostali do Evropské unie přes běloruské území, Minsk si je bral zpět a umísťoval v Bělorusku v uprchlických táborech. Dodal také, že Evropská unie jako první odstoupila od readmisní dohody a nyní o tom nechce jednat. Potom podle Lukašenka začaly sankce proti Bělorusku. Cituji, kolem krku ti hodili smyčku, utahují a říkají, chraň mě. Upřímně jsem jim to řekl hned na začátku, pustili jste se do zhoršení vztahu. Obvinujete nás z toho letadla, míněno incident s letadlem Ryanair, i když na stole nemáte žádný důkaz. Vy, míněno Evropská unie, jste začali škrtit Bělorusko, uvedl Lukašenko. A je tady další informace. Švédsko odmítlo členství v NATO. Švédsko se nehodlá ucházet o členství v NATO, prohlásila to v úterý ministerská předsedkyně Magdalena Anderssonová, kdy prezentovala deklaraci své nové vlády. Svoboda od vojenských aliancí slouží naší zemi dobře a napomáhá stabilitě a bezpečnosti v severní Evropě. Švédsko se nepřihlásí ke členství v NATO. Švédsko nebude nečinné, dojde-li ke katastrofě nebo k přepadení jiné země v severním regionu nebo v Evropské unii. A očekáváme, že se tyto země zachovají stejně, když budeme i nouzi my. Evropská unie je důležitou scénou švédské zahraniční politiky a bezpečnosti. Naše nynější předsednictví v OBSE poskytuje Švédsku možnost chránit evropskou bezpečnost, podotkla. A máme tady další informace, a sice rozhovor s genetikem na téma virus slábne, ať je delta či omikron, rychlejší šíření, méně upoutaných na lůžku. Rozhovor vedl Vladimír Feranta,
s genetikem Františkem Liškou. Média v uvozovkách straší mutací Omikron, ale atmosféra ve společnosti není vizuálně tak napnutá jako loni. Moderátoři v TV nemluví o rouškách, nemají před obličejem plexisko, přitom COVID čísla rostou. COVID pozitivitu zaznamenalo 20% Čechů. Bude-li Omikron mutace metlou lidstva, či jen další pouhá v uvozovkách nudle u nosu, o tom více s genetikem Františkem Liškou. První otázka, jak se to má s novou botswanskou mutací koronaviru, která dostala označení B.1.1.529, neboli Omikron, má být mnohem nakažlivější. Některé zdroje tvrdí, že prý až 500krát, což jistě ovlivní reprodukční číslo R. Hlavně se u této mutace změnil samotný S-protein, který je východiskem pro konstrukci dosavadních vakcín. Změní se účinnost vakcín, co vůbec očekávat, co je číslo R. František Liška odpovídá, Spike podléhá průběžně změně. Touto bílkovinou se virus chytá buněk. Jakmile vznikne varianta, která se lépe přichytává, virus v uvozovkách slaví evoluční vylepšení a okamžitě se začne šířit populací. Prognóza ohledně reálného R čísla v souvislosti s infekčností Omikronu, k tomu je příliš brzy se vyjadřovat. Musíme vyčkat, Omikron máme v České republice, kdyby byla choroba až tak nakažlivá. Asi to brzy uvidíme ve statistikách. Trpělivost, pane redaktore, já nepředpokládám žádné katastrofické číslo R. Další otázka, co lze konstatovat, řekněme, s větší jistotou? Účinnost vakcín poklesla s nástupem delty, to ano. Analogicky vzato Omikron možná dále oslabí účinek stávajících očkování. Nechme Omikron, aby se nejprve dostatečně projevil. Zatím to nikdo nemůže přesně říct. Mutace jako takové představují životní nutnost viru. Sami o sobě mutace nemusí být zas až takovou hrozbou, jak by se zdálo viz světové zpravodajství. COVID pozitivita, tedy fakt nakažení, ještě neznamená plné propuknutí choroby. V populaci jsou bezpříznakoví pacienti, přišlo se na ně i trasováním. Určitě je dost bezpříznakových a netestovaných, tedy těch, kdo nebyli indikováni k testům. Toto vysvětluje šíření viru, jež není zcela pod kontrolou. Různé mutace v Omikronu mohou stejně dobře virus oslabit. Časem tak zaznamenáme endemii, neboli konec. Tolik výběr z článku a my jdeme dál. V další části se podíváme na portál The Epoch Times. Institut podal trestní oznámení na ministry zdravotnictví a hlavní hygieničky kvůli projektu Chytrá karanténa. Článek napsal Milan Kájínek dne 30.11.2021. Máme v rukou důkazy nasvědčující tomu, že takzvaná chytrá karanténa je zřejmě nástroj, díky němuž odtekly obrovské prostředky nejen České republiky, ale možná i Evropské unie do soukromých rukou, uvádí Institut pro Libertate, který podal trestní oznámení na ministry zdravotnictví a hlavní hygieničky, neboť podle nich nelze vyloučit, že k tomu došlo v rozporu se zákonem. V květnu 2020 úřad vlády uváděl, že díky chytré karanténě nebude nutné přistupovat k razantním plošným opatřením. Právě chytrá karanténa má být rychlý a efektivní nástroj, jak zjistit co nejdříve kontakty pozitivního pacienta, jak co nejdříve vyšetřit daného pacienta, odeslat vzorky do příslušné laboratoře, mapovat kapacity laboratoří tak, aby ten proces skutečně nebyl v řádu týdnů, ale maximálně hodin nebo několika málo dnů, uvedl ministr zdravotnictví Adam Vojtěch 7. května 2020. O věc se dle nám dostupných informací zajímá i nejvyšší kontrolní úřad. A dosavadní informace vedou podle nás k závěru, že projekt Chytrá karanténa je neefektivní a může představovat jeden z největších příkladů zneužití boje státu proti epidemii COVID-19 pro vyvádění prostředků z veřejných rozpočtů, tvrdí Tomáš Nielsen, předseda Pro Libertate, který ve věci podal trestní oznámení policii České republiky.
Mluvčí nejvyššího kontrolního úřadu NKÚ Václav Kešner deníku The Epoch Times 30. listopadu e-mailem potvrdil, že NKÚ má v plánu kontrolní činnosti zařazenou kontrolu na téma informační podpory protiepidemických činností. Jedná se o standardní kontrolu, která se zaměřuje na řadu oblastí a s ohledem na její téma se dotýká tedy i chytré karantény. Výsledky kontroly a další podrobnosti podle NKÚ bude NKÚ podle Kešnera blíže komentovat až po ukončení kontroly. Náměstek ministra zdravotnictví a vedoucí projektu Chytrá karanténa Roman Primula 7. května 2020 uvedl, že od začátku května je systém plně funkční a využívá ho všech 14 krajských hygienických stanic. Kromě toho byly podle Primuly v akci armádní mobilní odběrové týmy a IT specialisté. Institut práva a občanských svobod podal trestní oznámení na ministry zdravotnictví a hlavní hygieničky právě v souvislosti s tímto projektem. Dostali jsme se do další části bleskových zpráv. Čeká na nás výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je z pondělí 29.11.2021 z noční hodin. Máme tady první zprávu. Vučič obvinil USA z pokusu vytlačit Rusko z plynového trhu v Evropě v okamžiku, kdy Evropě chybí 70 miliard kubických metrů zemního plynu. Ruské vojenské letectvo dostane příštím roce nová letadla s nadzvukovými zbraněmi. Bývalý americký ministr obrany Mark Esper zažaloval Pentagon kvůli cenzuře jeho pamětí v místech, kde popisuje svou práci v týmu Donalda Trumpa. Lotyšsko vyzvalo Evropskou unii a NATO, aby vysvětlili Moskvě v uvozovkách následky eskalace. Moskva by se měla touto cestou dozvědět, že v případě eskalace na rusko-ukrajinské hranici ho čekají následky. Vědci objevili léčivou rostlinu, která potlačuje řadu virů, včetně koronaviru. Jedná se o druh jednoletého peliňku. Ruské ministerstvo hospodářství chce snížit množství v uvozovkách monoměst v Rusku. Jedná se o relativně velké sídelní aglomerace, které jsou totálně závislé na jednom zaměstnavateli, ve kterém žijí takřka výhradně zaměstnanci jednoho podniku plus zaměstnanci infrastruktury. USA a Polsko chtějí rozbít Evropskou unii, říká Lukašenko. USA a Velká Británie za účasti Polska spřádají plány na rozbití Evropské unie. John Bolton. USA a NATO musí udeřit proti Putinovi v Podněstří. Spojené státy musí odpovědět na makrostrategickou politiku na postsovětském prostoru, kterou provádí Vladimír Putin formou rozmrazení vleklých konfliktů na tomto území. Čínský investor Beijing Sky Rizon zažaloval v Hágu Ukrajinu kvůli znárodnění společnosti Motorsič. Číňané požadují od Ukrajiny 4,5 miliardy dolarů. Německo plánuje bezvízový režim pro Rusy do 25 let. Nová německá vláda má v úmyslu zjednodušit vstup do země ruské mládeži. Ukrajinští politici, či spíše psychopacienti, pokračují ve výhruškách, navrhují raketové údery proti ruským jaderným elektrárnám. Poradce pro informační politiku v ukrajinské delegaci v třístranné kontaktní skupině pro Donbas Alexej Arestovič prohlásil, že Kyjev v případě války s Moskvou přejde do útoku. Talibán. Pokud si lid Krymu přeje být s Ruskem, jsme pro. Hlavní mluvčí extremistického hnutí také vyjádřil naději, že Moskva dokáže vyřešit tento problém s Kyjevem. Ve věku 93 let zemřel režisér Vladimír Naumov, který natočil film Teherán 43. Lukašenko oznámil další případ smrti migranta na hranici Evropské unie. Saakašvili u soudu prohlásil, že neuznává obvinění a gruzínské soudy. Nový signál vyslaný Kyjevu. Německé ministerstvo zahraničí promluvilo o nárůstu počtu a závažnosti případů porušení příměří v Donbasu. Německo chce projednat toto téma v rámci ministerského setkání OBSE ve Stockholmu.
Japonští turisté poletí na mezinárodní kosmickou stanici v doprovodu ruského kosmonauta. Ve středu 8. prosince k MKS poletí dva japonští turisté. Vesmírnou loď Soyuz MS-20 vynese na oběžnou dráhu nosná raketa Soyuz 2-1A. Název dokumentu Square Kody se může změnit. Ruské úřady se zamýšlejí nad změnou názvu dokumentu pro občany, kteří byli lékařem zproštěni povinnosti vakcinace nebo kteří prodělali COVID-19. Raketa Zircon úspěšně zasáhla cvičný cíl na vzdálenost přes 400 kilometrů. Vladimír Putin podepsal zákon o dodatečných daňových úlevách v souvislosti s pandemií. Podepsaný zákon počítá s osvobozením od daně z příjmu fyzických osob, placení pojistného a daně ze zisku pro řadu příjmů občanů i právnických osob. Erdogan je připraven fungovat jako prostředník mezi Ruskem a Ukrajinou při urovnání sporů. Dmitrij Kuleba označil Bělorusko za zdroj nestability a ohrožení pro sousední země. Jack Dorsey odchází z pozice generálního ředitele Twitteru. Lukašenko obvinil Evropskou unii ze zadržování běloruské armády pomocí migrantů. Běloruský prezident si myslí, že Západ využívá migranty jako způsob zadržování běloruské armády v případě konfliktu Ruska s Ukrajinou. V Rusku nesmějí vznikat etnické enklávy, prohlásil Dmitrij Medveděv. V Gazpromu komentovali ceny plynu v Evropě. Společnost nepovažuje ceny plynu v Evropě ve výši kolem $1000 za 1000 kubických metrů za stabilní, ale žádné znaky podstatného snížení v nejbližších měsících zatím nevidí. Soud v Moskvě pokutoval Google ve výši 3 milionů rublů za neodstranění zákonem zakázaného obsahu. Gazprom zveřejnil cenu plynu pro vzdálené zahraničí ve čtvrtém kvartálu. Odhaduje ji na $550 za 1000 kubických metrů. Na Ukrajině nalezly zbraně, které jsou schopné v uvozovkách zastavit Rusko. Nejvíc pomohou podle ukrajinského vojenského experta Sergeje Zgjurce protitankové javeliny, protivzdušné stringry a vrtulníky Mi-17. Média zveřejnila záběry z údajného rozdávání peněz demonstrantům protestujícím na podporu Saakašviliho. Bylo zveřejněno video pádu britské stíhačky F-35 do Středozemního moře při pokusu o start. Pilot se katapultoval. Výzkumné centrum Gamaleya zahájilo adaptaci vakcíny na koronavirový kmen Omikron. Gazprom očekává nejvyšší tržby za plyn za posledních 6 let. Většina kybernetických útoků přichází z území USA, prohlásili na ruském ministerstvu zahraničí. Ve Velké Británii komentovali efektivitu stávajících vakcín proti kmeni Omikron. Mutace nového kmene vyvolávají obavy o efektivitu vakcín. Americká farmaceutická společnost Johnson & Johnson oznámila začátek prací na nové vakcíně proti kmenu koronaviru Omikron a na testování efektivity své stávající vakcíny. Rusko poskytlo vyčerpávající odpovědi ohledně Navalného, prohlásil stálý zástupce Ruské federace při Organizaci pro zákaz chemických zbraní. Vyslechnuto bylo 230 svědků a provedeno 64 expertíz. Naftogaz se chce v případu úspěšné certifikace Severního proudu 2 soudit. Téměř 40 tisíc lidí zůstalo bez elektřiny kvůli nepřízni počasí. Izrael a Anglie se spojují proti Iránu. Izrael formuje koalici pro vyřešení otázky jaderného programu Iránu nediplomatickými metodami. Za odmítnutí vakcinace budou v Rakousku pokutovat a zavírat do vězení. Výjimky se budou týkat lidí, u kterých bude prokázáno riziko ohrožení života či zdraví kvůli vakcinaci. Nizozemsko chystá velmi slibnou proceduru
proti Rusku. V případu MH17 anonymní zdroje označily novou proceduru pro Nizozemsko za mnohoslibnou. Státní departmán komentoval situaci s ruskými diplomaty v USA. Spojené státy stále projednávají s Ruskem otázku délky pobytu diplomatů. Nižněgorodský Rozpotrebnadzor vysvětlil skandální větu o vyčištění populace z úst hlavního hygienika. Prý tím byla míněna práce na zjišťování nemocných pomocí testování. Biden označil vakcinaci za nejlepší ochranu proti novému kmeni koronaviru. To, co teď vidíme, je velmi vážné. Kuleba informoval o ruských vojskách poblíž ukrajinských hranic. V Berlíně odpověděli na požadavek Ukrajiny ohledně reparací po mnoho desetiletí. Německo platilo miliardy německých marek jako reparace Sovětskému svazu. Skotsko v blízké době provede nové referendum o odchodu ze svazku Velké Británie. Generální tajemník NATO hrozí Rusku následky v případě jakékoliv agrese proti Ukrajině. Moskva najde odpověď na útoky ze strany Washingtonu, zaznělo z ruského ministerstva zahraničí v souvislosti s konáním summitu za demokracii 9. až 10. prosince 2021 ve Washingtonu. Pokud Omikron dorazí do Ruska, pandemie skončí. Anatolij Altštejn vyjádřil naději, že nová mutace bude podstatně neškodnější. Na Ukrajině se prodávají obrazy s hořícím Kremlem a lidé to kupují. Strašlivý uragán v Istanbulu strhával střechy a převracel auta, umírají lidé. Kvůli silnému větru byla zastavena i lodní doprava přes průliv Bospor. Lukašenko, pokud začne v Donbasu válka, Bělorusko nezůstane stranou a je jasné, na čí straně bude. Na Ukrajině mi dvakrát nabízeli post předsedy vlády, prohlásil Mišo Saakašvili. Podle Saakašviliho Gruzie ztrácí svou nezávislost a postupně se dostává pod kontrolu Ruska. Specialista varoval lidstvo před hrozbou internetové apokalypsy. Kvůli mohutné explozi na slunci servery lze ochránit, ale ohroženy mohou být podmořské kabely, které jsou páteří internetu. V Rusku se zrychlil pokles denního počtu úmrtí s koronavirem. Dnes bylo evidováno 1209 takových případů. Ukrajinský důstojník prohlásil, že ukrajinská armáda zažene ruskou armádu na útěk. V ukrajinském Chersonu došlo k explozi tlakové kanalizace. Několik domů bylo totálně pokryto fekáliemi. Ruské vojenské letectvo dostane špičkové nadzvukové zbraně už v roce 2022. Už dnes má ruská armáda nadzvukový letecký komplex MiG-31K s raketou Kinjal. Rubl významně zpevňuje vůči dolaru i euru. Experti vysvětlují, že příčinou jsou rostoucí prodeje ropy. V Petrohradě odhalili velkoplošné grafity s Alexandrem Zacharčenkem a Romanem Filipovem. V důsledku vzniku nového kmene koronaviru šly nahoru ceny ropy. Ukrajinci se vztekají kvůli výzvě Německa ohledně severního proudu 2. Velvyslankyně Velké Británie v Kyjevě vyzvala k úplnému odmítnutí ruského plynu a k rozvoji alternativních zdrojů energie. Mateřství v ohrožení. V našem šíleném světě je nesmírně důležité chránit si kvalitní rodinu a hodnou mámu. Proč nejsou léky proti COVID-19, antivirotika a imunita? Nejefektivnější viry likviduje náš přirozený imunitní systém. V Izraeli budou tajné služby sledovat geolokaci každého nakaženého s novým kmenem koronaviru. Jsou i tací, kteří se proti tomu ozvali. Tohle je už nefalšovaná hysterie. Bělorusko obvinilo Kyjev ze zveličování tématu nelegální migrace. Ne samotný problém, ale to, co se děje za naší jižní hranicí, se vymyká zdravému rozumu, prohlašují Bělorusku. V Austrálii chtějí soudit uživatele sociálních sítí za trolling na internetu. Půjde asi o nejpřísnější zákon na světě o trollingu.
Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a těšíme se brzy na naslyšenou.